Dobrý den, milé dámy, milí pánové. Vítejte u dalšího z webinářů Národního pedagogického institutu České republiky, který jsme pro vás připravili v projektu SIPO. Dnešní webinář jsme připravili ve spolupráci s metodickým kabinetem Cizí jazyky. Jeho název je Metoda Klil v němčině a lektorkou tohoto webináře je paní magistra Klára Šlehoferová, kterou tímto vítám. Dobrý den. Dobrý den. Také vás zdravím. Ano, dobrý den, paní lektorko. Já bych si dovolila na úvod zmínit, že jste absolventkou Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy s aprobací němčina a matematika. Jste lektorkou německého jazyka, věnujete se redakční práci na materiálech pro učitele němčiny, metodikám, přípravám na maturitu. Mimo jiné vedete školení, semináře a webináře pro pedagogy. A máte také bohaté zkušenosti s výukou němčiny, překlady, tlumočení a autorskou činností. Dnes se ale budeme věnovat metodě Klil. A to už je ode mě úplně všechno. Já vám všem popřeji příjemný poslech a předávám slovo paní Šlehoferové. Hezký večer. Děkuji mnohokrát za krásný úvod a představení a vstup do tohoto webináře a budu se věnovat rovnou povídání. Pokud byste měli otázky, neváhejte se ptát, jak říkala kolegyně Kinclová, prosím ideálně do sekce Q a A. Já je zodpovím buď na konci webináře, nebo když bude prostor pro to, abych to sledovala i během, tak se budu snažit samozřejmě i průběžně, pokud to položíte do chatu, věřím, že to také uhlídám a danou otázku odpovím. Když bych neodpovídala, tak se nezdráhejte připomenout. Mám pro vás ještě dvě otázky. Jsou v tuto chvíli spíše řečnické a případné vaše odpovědi můžete sdílet do chatu. Zajímalo by mne, jaká nejazyková témata nebo předměty můžete zakomponovat dle vašeho názoru do výuky jazyka, myšleno cizího jazyka. Můžeme mluvit samozřejmě konkrétně o němčině, ale myslím, že je to poplatné všem cizím jazykům. A druhá otázka je, jestli existují předměty nebo věci, u kterých to vůbec nejde. A teď mě vlastně zajímá více to formální vzdělávání, nikoli v učení se, pokud v dané zemi žijeme, nebo žijete, nebo žáci žijí, ale opravdu to, jak to je, jaká témata můžeme zařadit a jaká třeba vy sami zařazujete z těch nejazykových do jazykové výuky. Myslím si, že jako ukázkou pro to mohou být například reálie německy mluvících zemí, nebo literatura, které se obě ty témata celkem běžně zařazují podle samozřejmě stupně výuky a toho a typu školy, ale to může být například ukázkou na co se ptám. Mhm. Tak já budu komentovat i vaše příspěvky v chatu. Skoro vše, zeměpis je ideální, matematika jde, to mám radost, že si to tak myslíte. Nejjednodušeji v naukových předmětech, environmentální výuka, zeměpis, dějepis, literatura, hudba, přírodověda. Tady pan kolega píše, osobně integruji cizí jazyka jak do zeměpisu, tak dějepisu. V dějepise například práci s propagandistickými plakáty v první a druhé světové válce. Skvělé. Tak a teď by mě zajímalo, jestli přijdete na něco, co opravdu nejde, nebo co jde opravdu velmi málo. Tak, vidím odpověď paní Sinkové. Asi bych si netroufla fyziku a chemii. Tam, pokud si netroufnete z pohledu svých vlastních znalostí v tomto předmětu, nebo spíše se jedná o to, že to do toho jazyka nejde, tak to jsou dvě různé otázky. Záleží na hodinové dotaci, to máte paní Dvorníková pravdu. Paní Doskočilová píše, neumím si představit němčinu v hodině češtiny vyjma literatury. Mm-hmm.
Já se přiznám, že češtinu v němčině nebo němčinu v češtině té jazykové části, ta je pro mě také těžko představitelná. Literatura samozřejmě je možná z mého pohledu, ale řekla bych, učení se druhého cizího jazyku může mít potom, nebo jako jazyka, jako češtiny, může mít své úskalí a myslím si, že ten efekt nemusí být už příliš velký a že by to možná byla jenom začlenění do kvůli začlenění a integrace kvůli integraci těch dvou předmětů. Tak se pojďme podívat na to, co jsem si pro vás připravila. Já mám takové malé teoretické vstupy, řekla bych. Nechci vás tím příliš zatěžovat, spíše vám chci ukázat ukázky, které převážně čerpají z materiálů, na kterých jsem také participovala. Samozřejmě odkazy a všechny materiály a zmíněné knihy najdete v prezentaci úplně na konci. Prezentaci byste měli obdržet, takže ji budete mít k dispozici. Zapisovat si můžete jenom, pokud vás něco zaujme mimo. Pojďme na to. A teď se mi něco zaseklo. Co to vlastně KLIL je? Já tady povídám o tom, jak se nejlépe učí a jaké předměty bychom mohli začlenit, ale co to vlastně je ten KLIL, zkrátka KLIL? Někteří nebo mnozí z vás se s tím možná setkali, pro některé z vás je to možná úplně nový pojem, někteří z vás ho praktikujete a někteří z vás možná tak kolem brousíte. KLIL je zkrátka pro název Content and Language Integrated Learning, což je vlastně úplně jednoduše, laicky řečeno, výuka jazyka, cizího jazyka a nejazykového předmětu, já bych řekla odborného předmětu dohromady. Je to tak, že to ovšem nemusí být nutně, možná, že nám naskočí hnedka výuka třeba na německé škole, ale to tak nutně nemusí být, protože u KLILu je velice důležité to, že cíl je jednak jazykový, tedy cizojazyčný, a zároveň je obsahový. Takže střídáme nebo nějakým způsobem pracujeme s tím, že cíle nejsou pouze v osvojení jazyka nebo v osvojení vybrané látky, ale je potřeba tyto dva aspekty integrovat a pracovat s tím tak, aby bylo dosaženo, aby jsme směřovali k dosažení těchto dvou cílů. To znamená, že vyučovací proces není zaměřen pouze na obsah, ale ani pouze na jazyk. Jaké jsou základní charakteristiky KLILu? Tady jsem zmiňovala dualitu cílů. Co je také důležité říct, že KLIL má takzvané 4C, vychází to z angličtiny, proto jsem to zde zmínila i v angličtině, že se jedná o obsah, o komunikaci jakožto jazyka, poznávání, protože vychází z práce s co nejautentičtějším materiálem a prostředím a zároveň je to zarámováno nějakým kulturním zázemím, které by jsme přitom také měli předávat. Východiska KLILu jsou, najdete to v mnoha publikacích, já se tomu nebudu věnat dlouho, je konstruktivismus, projektové vyučování a kritické myšlení, to si troufnu vypíchnout jako tři takové důležité aspekty, které bychom přitom neměli zapomínat. Když se na to podíváme detailněji, tak co se konstruktivismu týče, pojem, který je známý, aplikovaný, běžně přítomný, doufejme v našich hodinách, že žáci vlastně mají prostor, podněty a impulzy objevovat nové věci a začleňovat ho do svého mentálního systému, kdy se používá hodně kritického myšlení, vyhodnocování, různé zkoumání. Chyba se vnímá jako příležitost, nikoliv jako poklesek a hodně se pracuje s kolektivním a kooperativním učením se. Důležité je také schopnost naučit žáky učit se nebo jako nabídnout studentům, těm, co se učí, těm, co pracují na tom vzdělávání se, postupy, které jsou vhodné, jak si danou věc osvojit. Projektové vyučování, myslím, že nemusím zmiňovat, rozhodně by o tom mohl být celý minimálně jeden další webinář.
kritické myšlení, samozřejmě, jak ideálně pracovat s informacemi, jak pracovat s kontextem, ve kterém to je a tak dále. K dostudování opravdu toto má být pouze materiál a mám pro vás připravenou hned první ukázku, která se týká zeměpisu nebo vlastivědy, záleží na jakém stupni se budeme pohybovat. A když se podíváte už na ten první obrázek, tak je zřejmé, že budeme pracovat s časovými pásmy. Tady bych si troufla říct, že se jedná o ten obsahový, řekněme, nejazykový cíl, jsou nějaké, je vlastně pochopení časových pásem a jejich představení. Zároveň, co se jazykové složky této vyučovací jednotky týče, tak se jedná o názvy měst v němčině, názvy a názvy zemí, případně kontinentů. Buď na tabuli, na interaktivní tabuli můžete promítnout, nebo pokud mají vaši zeměpisáři k dispozici takovou mapu, kde jsou časová pásma jasně vidět, tak si vezmete, můžete vzít k dispozici tuto mapu. Je to důležité, protože s ní budeme pracovat dál. A vím, že tady není vidět úplně detailně, že ji nevidíte na svých obrazovkách, ale představte si, že tam vidíte názvy těch jednotlivých měst, která jsou tam označená. A vy jako pedagogové byste měli k dispozici, připravili byste si vlastně kartičky s názvy těch měst. Jo? Žáci dostanou kartičky a mají na té mapě dohledat, klidně se špendlíčkem zapíchnout i dané město, kde to dané město leží. Wo liegt Paris, wo liegt London, wo liegt New York a tak dále. Případně otázku, was ist die Hauptstadt von, nebo wie heißt die Hauptstadt a tak dále. Vazby, které vlastně nejsou nijak náročné a troufnu si říct, že na úrovni A1 snadno, pokud už nejsou známé, tak snadno zvladatelné i v rámci třeba jedné vyučovací jednotky, hodiny nebo v nějakém rámci jednoho tématu. A žáci potom samozřejmě mají ideálně ústně odpovídat Paris liegt in Europa. A důležité na tom je, teď já tady zmiňuji vlastně evropská města, ale důležité na tom je, abyste tam neměli právě jen evropská města, ale aby ta města byla v rámci celé té mapy celého světa a co nejvíce časových pásem. To si myslím, nevím, jak to vidíte, ale dovedete asi představit na relativně nízké úrovni. Toto by mohl zvládnout žák na úrovni A1. Protože se začneme věnovat, půjdeme na to trochu od lesa, zase řekněme celkem materiál na úrovni A1, je takový, že představíme vlastně průběh dne, co se v danou dobu někde děje. Vidíte, že tady Arni beginnt seinen Tag. Es ist 8 Uhr, die Eltern gehen zur Arbeit und die Kinder in die Schule. My víme z kontextu toho materiálu, tady jsem to tady nezmínila, ale žáci potom vlastně dopočítávají dle té mapy, kolik je kde hodin, protože je vhodné, aby tato města, která jsou zde v tom textu zmíněna, Lima, Washington, Berlín, Moskva a Tokio, byli na těch kartičkách a už s nimi vlastně pracovali a uměli to najít. A zde je vlastně jejich úkolem, který je z velké části jako úkol ten zeměpisný, musí hledat na mapě, ale samozřejmě musí rozumět i němčině, ale mají doplnit ty jednotlivé časové údaje. Tak to je také zvládnutelné. Pak otázka, která je potom střídá se, řekla bych, odborný předmět s tím jazykem, was macht ihr am Tag? Žáci mohou samozřejmě využít slovní zásobu, která je v předchozím cvičení, které vidíme na slajdu, ale mohou používat i slovní zásobu, kterou znají z jiných materiálů, z učebnice a tak dále. A poté se pracuje zase s tím,
že Joachim wohnt in London. Podíváme se na mapu. Er geht 8 Uhr morgens in die Schule. Takže v Londýně je 8 hodin a žáci mají dokončit tabulku. Řekla bych, způsob práce můžete určit vy. Můžou pracovat ve dvojicích, můžou pracovat individuálně, kdo si na to troufne a tak dále. Kontrola samozřejmě, nebo řekla bych vyhodnocení, spíš než kontrola, nějakým způsobem společné. Takže například, a pak se, tak zase, asi tohleto si možná snad umíme představit. A když půjdu zase ještě kousek, dále bychom pracovali vlastně ještě s tím, že bychom si shrnuli, jak to vlastně v tu jednu chvíli vypadá a žáci si pro sebe mohou vytvářet podobné jednoduché úkoly, někde je tolik a někde, jako řekla bych, někde jindy, kolik je vlastně hodin. V chatu jsem si teď všimla dotazu, že, nebo takové připomínky, že žáci na této úrovni pravděpodobně nebudou znát názvy měst v němčině. To je pravda. Troufnu si říct, že potom nejjednodušší věcí, kterou můžete udělat, je to, že si tuto mapu, tu předchozí mapu, vlastně naleznete online v němčině a žáci to budou mít promítnete to na projektor, na tabuli ve velkém a nemusíte mít žádný materiál vlastně v češtině a žáci mohou pracovat rovnou s tím německým anebo místním názvem. To bych viděla jako řešení vlastně, které je optimální. I ta mapa je v němčině, na kterou jsem promítala. To je jedna ukázka, která je na úrovni A1. Asi byste namítli, že to je taková už jako pěkná, relativně slušná A1. Ano, je to tak, ale troufnu si říct, kdo se bojí, nesmí do lesa. A když na to žáky budeme postupnými kroky připravovat, jak jazykově, tak postupnými kroky v tom, že v němčině uvidí i něco jiného, než jenom, řekla bych, jazyková cvičení, tak může přijít pěkná zpětná vazba. O tom, jak kombinovat vlastně předmět a jazyk, se ještě pobavíme jakoby prakticky na konci. Mám na to vyčleněný takový jeden ze slajdů. Půjdu dál. A ráda bych zmínila, že vlastně důležitým principem, který u metody CLIL, nebo já bych řekla možná přístupu CLIL, je důležitý, je takzvaný scaffolding. Je to postupné navazování cílů na sebe. Když si představíte, asi si dovedeme snadno představit, že pro žáky bude náročné se ve stejnou chvíli učit oba předměty nebo obě ty složky naráz. A opravdu je to tak, jak jsem vlastně ukazovala na tom předchozím cvičení, na té předchozí ukázce. V jednom cvičení nebo v jedné části řešíme více jazyk, v další části více obsah. A tak se to postupně střídá. A vlastně jde o to, že my vybudováváme kolem toho výsledného vědění žáků jakousi podporu v podobě podpůrných věcí, materiálů, cvičení jazykových a podpůrných jednotlivých dílčích výsledků a kroků v tom obsahové části. Pěkně srozumitelné je to i na dalším slajdu. Když se podíváte, mají závodit dva závodníci. Jednomu se to povede, zelenotričkovému se to povede skvěle, modrotričkový první překážku srazí. A jak na to tedy půjde dál, protože je tím zmožen. Můžeme ho nechat trénovat tím, že mu postavíme ty překážky, které nepřeskočil během závodu, tak mu je postavíme ve velké míře před něj, jen ať trénuje, on se to naučí. Půjde zmožený. Ale v
Když mu zjistíme, že překážku nepřeskočí a začneme trénovat postupně a připravovat ho na to, jak to vlastně, tak aby natrénoval svoji kondici drobnými kroky, které se zvyšují a které zvyšují náročnost, pravděpodobně dojde k tomu, že jednou tu vysokou překážku přeskočí. Tak takový taková pěkná ilustrace pro pochopení, jak vlastně ten scaffolding, to postupné učení se může fungovat. Je to samozřejmě věc, která nefunguje jenom v klilu. Myslím si, že ji máme zařazenou ve výukách poměrně běžně. Jenom si myslím, že u toho klilu, nebo řekla bych hodin, kdy pracujeme i s něčím jiným než s jazykem, s tím, co nám je třeba důvěrně známé, tak je potřeba na to ještě více dbát a ještě více myslet na to, že žáci potřebují čas a nácvik. Hned jdu dál, protože pro vás mám další ukázku ze zeměpisu. Nebojte se, dostaneme se i k jinému než zeměpisnému tématu. Dojde i například i na tu matematiku. Tady opět, řekla bych, jednoduchá téma národních parků v České republice. Zde byste asi odhadli, že se jedná o terminologii světových stran na severu, na jihu, na východě, na západě, nějaké vazby an der Grenze zu. A ve výsledku potom, co bylo hlavním motivem jazykovým v této lekci, byla modální slovesa. Za chvilku se k tomu dostanu. Tady vidíte, že ten úvod, ten vstup do lekce je poměrně, doufám, jednoduchý. Žáci mají odhadovat, kde leží asi národní parky České republiky. Zase dáme jim ty názvy národních parků třeba na lístečkách. Tady je máte vypsané i nad mapou. Žáci mohou typovat nebo mohou určovat, pokud o tom už někdy mluvili, a určovat, jestli to je na severu, na západě, na východě a tak dále, případně na hranici, k jaké zemi to leží. Myslím si, že když jim v takovémhle případě dáme k dispozici i jinou mapu, než opravdu jenom tuhle tu jednoduchou, klidně takovou, kde si ty národní parky najdou, klidně takovou, která bude mít sousední státy zobrazené, klidně takovou, kde to bude zobrazené v německém jazyce. Tam vlastně, řekla bych, se meze možností nějak neomezují a záleží hodně na tom, jak vy znáte vaše studenty a žáky, jak to zvládnou nebo nezvládnou. Tak to je prvním krokem. A to, kde přijde vlastně ta jazyková část, je další stránka, protože se na mnoha místech v podobných chráněných oblastech, ať už je to CHKO nebo ten národní park, jsou nádherné piktogramy. To myslím, že já to mám moc ráda, jak v Německu, tak v Rakousku. Fotím, mám k dispozici a tady se to dá dobře využít, protože samozřejmě můžete pracovat s tím, že tam jsou man darf nicht, man darf, man kann. A zase řekla bych, je to tady navázáno na to, jaká jsou pravidla. Z žáky to klidně můžete vyhledávat i na webu. Klidně zpočátku třeba v rámci češtiny. Taky později se ještě podíváme na to, jak je to s použitím češtiny a němčiny v takovémto, řekla bych, takovém uspořádání, kdy se má jednat o klilovo nebo propojení jazyka a předmětu, tak k tomu se ještě dostaneme, ale nebála bych se toho, protože pro klilové nebo hodiny, které směřují ke klilu, které kombinují obsah a jazyk zároveň, neplatí jedna důležitá věc, kterou třeba já svým žákům, svým studentům jsem vždycky zmiňovala, a sice man darf immer lügen in der Deutschstunde. Za mě v hodinách němčiny bylo lhaní dovoleno. Já vždycky jsem říkala, jenom se budu divit, když mi řeknete, že máte 150 dětí, tak se nad tím podivím, ale v zásadě, pokud jste to opravdu chtěli říct, možné to je. Tyto hodiny jsou výjimka, nebo výjimka. Ty to mají jinak, protože tady nám jde i o ten obsah.
a je potřeba ten obsah zprostředkovat správně. Tak to byla další ukázka klilové aktivity. Metody a strategie pro klil. Neuvidíte tam nic, co byste pravděpodobně neznali, protože se jedná o velké množství vizualizace, obrázky, fotky, skvělé jsou grafy, různé piktogramy, písemná zadání. Hodně se mluví o manipulaci s předměty, kooperaci mezi žáky, učení se v pohybu, zvednout žáky ze židle, simulace reálných situací. To je to, že to pro ně má být co nejautentičtější. Pracovat s nimi tak, jako kdyby vlastně se učili v tom německém prostředí. Můžete velice snadno použít metody dramatické výchovy nebo nějakých jako divadelních scének. Samozřejmě metody kritického myšlení. A troufnu si říct, že v tom jsou také velmi nápomocné opakující se činnosti a každodennosti, které ve škole žáci mají. Takže například různé instrukce žákům, co mají dělat. Rozhodně třeba preferuji od začátku, i když to na začátku hodně dlouho trvá a je to náročné, tak zadávat v německém, respektive cizím jazyce. Zase, tohle je teorie. Ještě bych vám chtěla ukázat další ukázky. A tak, času máme ještě dostatek. Zde máme příklad z dějepisu. Myslím si, že na úrovni A1 pro dějepis je výzvou minulý čas. Tady si troufnu říct, že uvidíme na dalším slajdu, že se to dá nějakým způsobem obejít. Tady například v této ukázce bylo tématem město Vídeň a žáci se měli seznámit s Vídní a potom s historickými osobnostmi s Vídní spojené. Mnozí, záleží na tom, odkud jste, ale mnozí žáci možná ve Vídni někdy byli, že trošku znají a mohou vlastně pracovat i zase s dalšími podpůrnými materiály, s internetem, s letáky. Tady jednoduchá doplňovačka, trošku o pozornosti, o písmenkách, jak se vlastně daná památka jmenuje. V tom materiálu jich bylo samozřejmě mnohem více. Vidíte, toto je, řekla bych, jazyková část, nebo více jazyková část, samozřejmě s otázkou, jaké památky byste chtěli navštívit, vyhledejte si k ním informace. Skvěle se to dá zařadit v momentě, kdy třeba takový výlet opravdu s žáky plánujete, nechat je do nějaké míry dle jejich jazykové vyspělosti a jazykových dovedností jako naplánovat, aby sami plánovali, sami si vyhledávali informace. Oni i na té základní škole možná, že kroutíte hlavou, mnohé zvládnou, když jim tu důvěru dáme a dáme jim k tomu naši pomoc. Takže neříkám, že to tak nutně musí být hned jako hotové, když oni to tak naplánují, tak to tak bude. Vy tam jste samozřejmě důležití, ale nebát se toho. Tak tady vidíme jazykovou část jedné lekce. U pravého obrázku vidíte, že se porovnává potom to, co daná památka byla dříve, nebo k čemu sloužila a jako co slouží, nebo jak vypadá, co se změnilo, jak slouží dnes. Tak a pokračuje to samozřejmě známými osobnostmi z vídeňského prostředí. Tady vidíte Marii Terezi a Josefa II. Krátké představení opět na úrovni A1. Myslím si, že stěžovat, udělat to těžší, dovedeme vždycky lépe, než to zjednodušovat, tak tady vidíte, že to je opravdu v přítomném čase,
A žáci si mají představit, že to tak bylo, doplnění informací, potom případně znovu sehrání nějakých rolí, jak spolu ti dva se baví, nebo můžeme dát i, že se novináři přesadí do historie a vyptávají se dané osobnosti na základní informace, takže tvoření otázek. Zase tady už se míchá jazyková i ta obsahová část, když chceme, aby tyto dvě osobnosti žáci do dějepisu například znali. Tak, já se zeptám, prosím, o odpovědi případně do chatu. Jestli takovýhle materiál je pro vás nějakým způsobem představitelný, že s ním, neříkám, že jenom vy, ale že se s ním pracuje u vašich žáků. Uhum. Tak vidím, paní Doskočilová píše, že to bývá někdy i součástí učebnic na němčinu. Ano, někdy ano. Řekla bych, že zeměpis a dějepis jsou vlastně snadno představitelné. Aspoň, co já tak jako si umím i já sama představit. Takže to je skvělé. Dojdeme i na ty, řekla bych, na náročnější nebo takové méně představitelné možná. Tak, úkol pro vás. Opět nemusím to teď mít do chatu, ale zkuste si vzít kus papíru a tušku, jestli máte. Bude to čistě pro vás. Jaké jsou přínosy a jaké jsou překážky takového přístupu? Je to opravdu, zatím ho představuju velmi, řekla bych, povrchně. Není na to jedna to pouze hodina času, ale zkuste si říct, jaké jsou přínosy a jaké jsou překážky, nebo kde se může stát zádrhel. Kdo chce, může sdílet do chatu, pokud chcete, můžete jenom pro sebe, jako takovou řečnickou otázku. A paní Beňové, poznámku rodiče, tak já bych úsměvně bych asi řekla, jestli je to přínos nebo překážka, ale vlastně předpokládám, že to bude spíše do sekce překážka nebo možná komplikace. Náročnější na přípravu, v mé reálné situaci půl třídy se učí německy, půl se učí rusky a pak máme například spojený dějepis. Ano, kolik jazyků bych musela umět? Mhm. Ale v zásadě tlačím němčiny i ruštinářům překážky. Někdy potřebujeme nabalit příliš slovíček. U některých témat se musí zůstat déle. Překážka je hodinová dotace. Ano. Rodiče jsou mnohdy komplikace. Ano, ano. Přínos oživení zpestřený hodiny. Překážka hodinová dotace. Přínosy propojení předmětů, reálie, praktická výuka. Mezi překážky tematické plány, pak chybí gramatické cvičení, nízké znalosti ze zeměpisu a dějepisu. Přínos jazyk, cizí jazyk není jen o učení se gramatiky a slovní zásoby, ale všeobecném rozhledu a překážka adekvátní slovní zásoba. Hodinová dotace je problém, koordinace tematických plánů. Tak. Učivo více předmětů je zvládáno najednou, to je přínos, zábavnější pro děti, překážky, hodinová dotace, propojení předmětů, návaznost na něco jako přínos, co už znám z mateřštiny. Skvěle, tak já myslím, že jste vyjmenovali vlastně všechno. Jako přínos jsem tady zmínila, mám tady uvedený vlastně rozvoj kognice žáků, oslovujeme něco, co vlastně oslovujeme jednotlivě, učíme je jak jazyk, tak cizí, tak nějakou odbornou látku. Vlastně tuším, že z neurodidaktiky se tuším říká, že přemýšlet v jazyce začíná žák mezi úrovní B1, B2, tak my je tady k tomu se snažíme přimět už na velmi nízkém stupni jazykových dovedností. Určitě se tím trénují komunikační dovednosti. Žáci jsou těmi různými metodami a i tím obsahem nuceni více mezi sebou komunikovat. Reálný obsah je podle mě jako bez diskuze. Jak jste psali, není to jenom o jazykových cvičení a vlastně všechno je to jenom prostředkem, všechna ta jazyková cvičení, drillová, ať už drillová nebo nedrillová, všechny, řekněme, hry, jsou prostředkem pro to, jak se jazyk naučit.
na to, aby vlastně žáci mohli podobné situace řešit, pokud je budou potřebovat. Tak tady se snažíme už to, co oni se jako mají naučit, zprostředkovávat nějakým způsobem společně s jazykem. Žáci se naučí používat různé kompenzační strategie, protože se docela jistě stane, že něčemu nebudou rozumět. Velkou výhodu vlastně mohou získat ti, kteří jsou v jednom nebo v druhém předmětu slabší a v tom druhém vynikají, protože přesně kompenzují to, že když budou pracovat týmově, třeba ve dvojicích, ve skupinkách, mohou být nápomocní s obsahem, ostatnímu tomu žákovi pomohou s jazykem a obráceně. Já mám počet hodin uveden u přínosů, ale rozumím úplně tomu, proč píšete, že to může být velká nevýhoda. Myslím si, že zpočátku, pokud byste se do něčeho takového pustili, nebo pokud to vlastně aplikujete, tak určitě zpočátku je to časově nesmírně náročné, jak pro vás na přípravu, tak pro žáky, proto aby si zvykli, že se něco takového děje v dané míře. Samozřejmě vůbec neříkám, že CLIL metoda má nahradit celou jazykovou výuku a celou výuku zeměpisu. To tak vůbec není. A nemyslím si, že by to byla ideální cesta v našem, řekla bych, v takovém běžném českém prostředí. Ale domnívám se, že když dojde k té krásné symbioze, když spolupracuje jazykový učitel a řekla bych ten předmětový učitel dohromady, tak se může stát, že touhletou spoluprácí vlastně v rámci těch svých hodin, té třeba matematiky nebo němčiny nebo zeměpisu, získají vlastně prostor pro to více zopakovat. Protože vy díky tomu, že budete nějakým způsobem pracovat v němčině třeba se zeměpisem, tak žáci získají ten bonus pro zeměpis. To, co totiž je nesmírně důležité v tom, nebo z mého pohledu, co je nesmírně důležité pro opravdu efektivní použití této metody, nebo tohoto cíle, já to neúplně ráda nazývám metodou, protože mnohé z toho běžně používáte ve výuce, tak je ta spolupráce dvou předmětů. To znamená velice často dvou vyučujících, dvou lidí, kteří se musí shodnout na tom, že v zeměpisu právě probírám češtinu a vám v němčině se to taky nějakým způsobem hodí a vy to vlastně musíte skloubit. Pokud se budou žáci učit v zeměpise zrovna Severní Ameriku nebo budou dělat úplně něco jiné, nějaké třeba klima a vy ve snaze jim pomoci jako metodou CLIL, s nimi budete probírat Českou republiku, tak to ztratí ten velký bonus. Tohle je na tom, řekla bych, jedna z nejnáročnějších věcí, kterou nám vlastně CLIL staví. Je to v té časové náročnosti a metodické kompetenci, tady vám to vlastně jako ukazuji i v tom druhém sloupečku, protože ty jednotlivé položky mezi sebou, řekněme, mohou migrovat. Protože překážkou může být samozřejmě třeba u těch odborných učitelů jazyková kompetence, protože je potřeba, aby alespoň částečně tomu rozuměli, pokud na tom budete spolupracovat, pokud to nejste zrovna vy sami. Samozřejmě přístupnost materiálů, s tím souvisí časová náročnost, protože nějaké materiály už jsou, ale z mého pohledu CLIL je právě optimální, pokud se šije na míru té dané třídě, tomu danému uskupení, té dané situaci a z toho pohledu vlastně všechny připravené materiály jsou spíše inspirací, nebo by podle mého měly být spíše inspirací.
překážkou může být informovanost a ochota jak rodičů, tak školy, tak vašich kolegů. Vy byste rozhodně v takové věci, jako je zavedení této metody, tohoto přístupu, neměli být sami a neměli byste být jediní, kdo o tom ví. Metodická kompetence samozřejmě může být překážkou, protože trošku jinak vypadá metodika a didaktické věci třeba k zeměpisu a jinak tomu je pro jazyky. A samozřejmě se může stát jisté nevyvážení toho jazyka s předmětem tím odborným. Jistě bychom sehnali ještě mnohem více přínosů a překážek a jak jsme viděli, některé mohou být přínosem i překážkou zároveň, respektive v různých fázích zavádění těchto postupů na různé straně. Tak zde bychom o tom mohli velmi diskutovat. Samozřejmě KLIL není metodou pro to, aby jsme to za každou cenu používali, ale využívali to v momentě, kdy je to smysluplné a opravdu to pomůže žákům v tom osvojení si, řekněme, požadovaných informací, jak jazykových, tak těch obsahových. No a teď tady mám taková různá tvrzení, jak to je ve skutečnosti. Některé jsem zodpověděla. Výuka metodou KLIL je vedena jen v cizím jazyce. Pokud na to máte nějaký vyhraněný názor, můžete napsat. Jinak si nechte jako běžet hlavou, co vás k tomu napadá. Sdílet samozřejmě můžete. Tak. Za mě je to tak, že cizího jazyka v případě, že ho chceme osvojovat, má být co nejvíce. A mateřského jazyka nebo toho jazyka, který prostě žáci ovládají, má být tolik, aby pochopili, co mají dělat a aby pochopili to, co jim sdělujeme. Žáci musí umět dobře cizí jazyk. 10 vteřin na nějaké utvoření vlastní myšlenky. Tady bych si na to troufla tak jako drze odpovědět. No pchá, to bychom je to neučili nikdy. Protože otázka, co je dobře, a myslím si, že jako způsob nějakého předání důležitých myšlenek, důležitých znalostí, nemůžeme čekat, až budou na úrovni B2, C1, co to vlastně znamená umět dobře cizí jazyk. Naopak si myslím, že mnozí nebo všichni známe situace, kdy žáci přijedou z dovolené, kdy byli v Rakousku, napadá mě konkrétní situace, studentka přijela z dovolené, kde byla v Rakousku, říká, já jsem tomu, chápeš to, Kláro? Já jsem tomu rozuměla. Já jsem tam si přečetla takovej a takovej nápis a v té restauraci jsem se domluvila. Samozřejmě, byla to studentka na úrovni A2. Uměla to dost dobře na to, aby se vyznala v té situaci, ve které potřebovala a třeba pochopila ty zákazy a příkazy a dovolené a nedovolené věci na sjezdovce Mandarf, Mandarf nicht. Jazykově bezva, obsahově super důležitý, protože nevěla na sjezdovku, kam nesměla. Tak já vidím v chatu něco, tak... Já se vrátím potom i k chatu. KLIL může vyučovat pouze učitel, který má aprobaci na oba předměty. Tak, vypíšete ideální, ale nemusí být. Ano. Učitel, který samozřejmě je to ideální, pokud vyučující, ať už v jednotném čísle nebo v množném čísle, rozumí oběma předmětům, ale to bychom se k tomu nedostali už nikdy, byla by to velká iluze. Proto myslím, že je třeba důležité
důležitá spolupráce toho předmětového pedagoga a jazykového pedagoga, protože samozřejmě se dá udělat hodně nepořádek v tom, pokud by se matematikář pustil do výuky němčiny a nechci říkat, že neumíme počítat, ale můžeme i my jako jazykáři nadělat paseku v tom druhém předmětu. Je zkrátka důležité jenom, aby měli nějaké povědomí, aby věděli, o čem se mluví, a to, co vlastně bych si troufla vypíchnout, důležitá je ta spolupráce a to, že se oba doplňují. Tak. Tak. Klil je dobrý jen pro zlepšení jazyka. Asi nebudu dávat ani příliš dlouhý prostor pro přemýšlení. Snažím se všemi prostředky dokázat, že to může být i pro, že vlastně cíle jsou dva a na to bychom neměli zapomínat. Je to jazyk a nejazykový obsah, jak já říkám, ten odborný, ono to není úplně přesné, ale jsou to ty dva cíle, které jsou tam důležité a jsou na stejné, globálně jsou na stejné úrovni. To, že v jednou chvíli se zacílíme, zaměříme více na jazyk, a v druhou chvíli na ten daný nejazykový předmět je samozřejmě možné. Důležité je, že je to v souladu. Na hodině klilu musí být přítomen učitel jazyka i daného předmětu. Pětivteřinové zamyšlení. A myslím si, že dojdeme ke stejnému výsledku jako u bodu. Klil může vyučovat jenom učitel, který má aprobaci na oba předměty. Je to ideální, nemusí to tak být, záleží na komunikaci, na znalosti toho daného, té dané kombinace vzájemně. Samozřejmě je potřeba předávat správné informace ve správné a vhodné formě. Hodina s klilem nahrazuje jazykovou výuku. Samozřejmě, že když žáka, když to vezmu z pohledu, kdybychom žáka řekněme, hodili do čisté vody a naučte se plavat, to znamená hodili ho do Německa a nauč se mluvit, tak se asi nějak naučí mluvit, ale efektivnější to samozřejmě bude s nějakou podporou, pomocí a tou jsme v tuhle chvíli my a samozřejmě ten žák není v Německu nebo v německy mluvícím, čistě německy mluvícím prostředí, takže je potřeba i toho jazykového, i té jazykové podpory. A za mě je klil jakýmsi doplníkem anebo možnou metodou pro práci třeba už s těmi jako vyššími, jako na vyšších úrovních, kdy samozřejmě klil vypadá úplně jinak na úrovni A1, pokud se do něj na této úrovni budeme pouštět, a úplně jinak vypadá na úrovni B1 nebo třeba už jako B2, kam třeba na některých středních školách se naši studenti doberou, píše, už je to spíše výjimka. Tam je ta práce samozřejmě, řekla bych, mnohem detailnější, jak obsahově, tak může být i jazykově. A to už budou jako jiná témata, ale myslím, že třeba práce s plakáty, jak tady jeden kolega zmiňoval, propagačními, různé úryvky, reklamy a tak dále, mohou být opravdu na nízké úrovni a nemůžeme tam rezignovat na řekněme čistě jazykovou nebo jazykovou výuku bez klilu. Tak. Tak. A tuším poslední bod. Příprava na klil je náročná, to nezvládnu. Tady si troufnu říct, ano, je náročná. A ne, neplatí, že byste to nezvládli. Naopak, když budete chtít, tak to zvládnete. Takže tady bych se toho rozhodně neobávala. Tak. Já už vidím, že je 8 hodin, proto to trošku urychlím, abych vás nezdržovala, abyste si to mohli užít celé. Jak je to s používaným jazykem? Už jsem to zmiňovala, jazyk je prostředek, který pomáhá řešit situaci a mateřský jazyk v našem případě, asi v drtivé většině případů čeština, není zakázaný. Muttersprache so viel wie nötig, Fremdsprache so viel wie möglich.
to už jsem zmiňovala. Další příklad ze sekce, tentokrát nějaké základy společenských věd, každodenního života a tak dále, práce s bankovními konty, dětskými, které si mohou vlastně už žáci v nízkém věku založit, tak jednoduchá tabulka. Pokud byste měli prostor, ideální by samozřejmě bylo opravdu najít německé stránky nebo rakouské, německy psané stránky s těmito informacemi, porovnat, případně to žákům trošičku zjednodušit pro pochopení, nebo je to nechat vyhledat, pokud byste byli už na vyšší úrovni, a porovnat třeba s českou nabídkou, tam by nám figurovala samozřejmě ta čeština, ale vůbec bych se toho nebála, výsledky mohou být prezentovány třeba v němčině. Tak taková rychlá ukázka. Tady jsem zmiňovala to, že je spolu při případném klilu nutná spolupráce na všech úrovních. Jak žáci mezi sebou, to je pro ně, řekla bych, důležité pro osvojení si a pro efektivitu, učitelé mezi sebou v rámci předmětu a jazyku. Samozřejmě je potřeba, aby vedení školy o tom mělo povědomí, souhlas a aby o tom byli informováni rodiče, aby dítě nepřišlo z čista jasna. Je, mami, dneska jsme měli matiku v angličtině, v němčině. Ještě ta angličtina se vlastně většinou učí. V němčině. Tak věřím, že mnohý rodič by po takové informaci mohl být překvapen a mohl se dotazovat, co to má znamenat. Tak mluvit o tom i s rodiči, pokud je to rozvinuté do té míry, že to zasahuje vlastně jako neobvyklým způsobem nebo nečekaným způsobem do systému toho, na co jsou zvyklí. Tak a teď tady pro vás mám jednu komplexní ukázku z matematiky. Komplexní ukázka na matematiku. Vy prezentaci dostanete, takže si ji budete moct projít i zpětně. Tady máme komplexní ukázku z učebnice nebo z materiálu Labyrint. Z těch jsem vlastně čerpala i ty předchozí ukázky. Tak je to matematika. V té knize jsou průvodci celou tou knihou Laura a David. A tady vidíte, vstup do situace jsou v Řecku a jdou na výlet po stopách Pythagora. S žáky můžeme mluvit o tom, co ví o Řecku, jestli už tam někdy byli, jaké mají zážitky, jejich osobní zainteresování se v té dané věci. Následuje poslech, velmi jednoduchý, všechno to bylo koncipováno na úroveň, řekla bych A1, A1, A2. Jednoduchý poslech ABC, nebo respektive vyberou správnou odpověď a potom se orientují v nějakém umělém letáku a mají ho vlastně přiřadit správné nadpisy. Abfahrt není 33 euro, ale vlastně zorientovat se v tom, jak leták má vypadat. Práce taková spíše jazyková, obsahový vstup. Já to rovnou ukážu vlastně všechno. Je to celé zarámované to tím, že celá ta cesta v sobě obsahuje nějaké úkoly a prvním úkolem je doplnit větu. Vlastně je to obsahový vstup, předpokládáme, že žáci už znají nebo jim je naučíme slovíčko winkl s různými podobami. A žáci na konci této části mají hledat pravé úhly, protože se samozřejmě bude jednat, jak již tušíte, o Pythagorovu větu. Mají hledat pravé úhly ve třídě. Mohou za to dostávat body, nemusí, tady to tak bylo koncipováno. Najděte pravé úhly ve třídě. Víc jenom si je pojmenujeme, ukážeme klidně v češtině. Dále mluvíme o, byste mluvili nějakým způsobem tady pomocí i textu o odvěsně a přeponě. Vlastně se zase zavádí ta terminologie, co je co, jak v češtině, tak v němčině. Poté ji mají žáci nakreslit a už se s tím pracuje tady už obsahově matematicky, i když v němčině, ale vidíte to velmi názorně.
Je to velmi, jsou to velmi jednoduché kroky, velmi postupné, metodice jsou i velmi návodné. Tak, definujeme vlastně pravý úhel a prakticky si ho zakreslují žáci do takovýchto rastrů a aktivní prací vlastně oni pracují potom s vystřihanými papíry tohoto typu a zkouší si to, řekněme, manuálně. A další část aktivního cvičení, že si pomocí provázku zkontrolují popsaným postupem, zkontrolují, jestli ty pravé úhly, které odhalili ve třídě, jsou opravdu pravé. Tak, takový rychlý průlet tím, jak by taková hodina, ono by to vyšlo určitě déle než na jednu vyučovací hodinu, ale jak by to vlastně mohlo vypadat. A samozřejmě slovní zásoba, ukázky, jasný popis důležitých věcí. Tak. Dotazy. Já vidím, že tady některé máme. Pan kolega nebo paní kolegyně, učím češtinu, němčinu, kolega z kabinetu vyučuje matematiku a ICT. Bohužel ty dvě hodiny němčiny jsou krutě málo. Jsou málo, bylo by fajn, kdyby bylo více. Bohužel v tomhle směru musíme pracovat s tím, co máme k dispozici. Tak možná zkuste navrhnout nějakou takovou sympatickou malou spolupráci, až budou opakovat, protože třeba dejme tomu v té 8. 9. třídě tuším, že už mají Pythagorovu větu za sebou, tak kdyby se k tomu někdy dostali, může to být zábavné opakování, aspoň v té němčinářské sekci. Protože, co si budeme povídat, pro angličtinu je klil mnohem snazší na praktické zavedení než pro němčinu, protože, jak tady někdo z vás psal, jedná se o předmět, který potom, angličtina je kompletně z celé třídy, němčina je dělená. Je nějaká učebnice, která již počítá s výukou v Klilu? Jsou učebnice, které v sobě prvky Klilu obsahují a jsou učebnice, které mají k sobě nějaké pracovní listy. Já vám tady ukážu, udělám takovou malou reklamu na svého dřívějšího. Tady Labyrint je čistě jako klilová učebnice, máte na ní potom odkaz i v prezentaci na konci. Tak to jsou ukázky, které jsem čerpala, protože jsou podle mě jednoduše a pochopitelně jako srozumitelné. Zároveň jako čistě jazykové učebnice, například vím o tom, že pracovní listy s Klilem jsou v učebnici Klase, která je monolingvní, je tedy pro základní školy, ale monolingvní, tak tam jsou Klilové materiály. Vím, že třeba tím, že jsem na tom spolupracovala, tak vím, že se chystají materiály například ke Klet Maximal Interaktiv. Tak se chystají jakoby materiály, které mají prvky Klilu a vedou ke Klilu a k tomu, že to může být i jako jinak. Tak jsem ráda, pokud pro vás byl webinář samozřejmě nějakým způsobem podnětný, inspirativní, to mě moc těší. Vidím paní kolegyni Čapkovou, také matikářka, nebývá to obvyklá kombinace. Materiály z Labyrintu jsou super, ano, jsou k ním také deskové hry, opravdu toho materiálu bylo hodně. Jak říkám, na konci prezentace máte ještě odkazy i na další, protože nádherná kniha ke Klilu je zde například DLL Deutsch Lernen, Sprachbildung in allen Fächern, nebo například taková nádherná několika bichle monolingvní z odkletu Handbuch Sprachförderung im Fach, který má teoretickou část, praktickou část s ukázkami a existují potom knihy, které se věnují jednotlivým
předmětům. Není to úplně ten klasický klil, který by kombinoval mateřský jazyk s cizím jazykem, ale je tam to Sprachförderung rozhodně velmi intenzivně pěkně zpracované, takže určitě k použití. A ano, tady má paní kolegyně pravdu, že některé děti na základní škole tohle úplně nedají. Ano, je potřeba pracovat malými kroky. Tak tady vidím, že i do učebnice se vloudí technická chyba. Děkuji paní Ješkové. Já v tomto případě mockrát děkuji. Za mě ukončuji tento webinář, přeji vám krásný večer a budu se těšit třeba příští týden u obrázků opět na viděnou.